krásný nebeský den, milí diváci. Nebeský to proto, že mám u sebe ve studiu Pavla Roška. A když se řekne Pavel Roško, tak samozřejmě mimozemské civilizace a všechno nové, všechno možného nového, co se děje nahoře. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj, já vás všechny zdravím a zdravím všechny diváky. Tak povídej, jak se máš a co je nového, jak nahoře, tak dole. Tak začneme s tím, co je tady na zemi. Jo? Ano, a hlavně jak se máš, jak se daří. Tak jako daří se mi dobře, vždycky jsou to takový, u mě to jsou takový výkyvy, jo, že to jednou tak, jednou tak. Jo. No podobně, teď, no, toho cítí hodně lidí, s kterými se potkávám, ano. Že teď to docela graduje, jo. Ano. Tak jako je potřeba vydržet, se trvat a nenechat se zlomit, protože ty síly, které toto dělají, jako by nás rádi rozhodili a nechtějí, aby jsme takový byli, aby jsme to měnili a ještě dávali příklad dalším. Jo. Takže vyvíjej větší a větší tlak na nás. Ano. No, ale jako zase jenom ten, kdo se nechá, ten, kdo to má jakoby sobě plně, jo, nastavený tak, že on je ten, který jako má tady to nějaký poslání, nějaký úkol, tak a jede v tom, jo, tak se nemusí bát, že tu ochranu nemá. Jo. Jenom když kolísáme, pochybujeme sami o sobě, jo, tak se nám tam vloudí nějaká škvírka, do které něco může na nás. Jo. Takže je potřeba, aby lidi si uvědomili, kdo jsou, že jsou tady z nějakého důvodu, jo, a že jsme vlastně všichni na jedné lodi a teď záleží na ní, jestli ta loď bude jezdit do kolečka, nebo jestli pojede přímým směrem do těch vzdáleností toho vesmíru a toho světa a toho vývoje, protože nic tady nestojí, to se všechno hýbe a je to v pohybu. Jo. Ano. No, a v pohybu jsou samozřejmě i ty mimozemské lodi, které kolem nás lítají. No, já to můžu potvrdit, že kolem mě pořád lítají fest, jo, když to tak řeknu. Čím dál intenzivněji možná. No, ale právě to je to, že třeba v minulých letech byly třeba tak lodě jedna, dvě, jo, lítali kolem nebo to, ale já dneska, když fotím, a že fotím každý den, a každý den mám ty fotografie, no tak jsou tam třeba ve 4, 5, 10, jo. No, a na té naší bráně tam u nás, jo, v poslední době prolítají takové ochranné síly, lodě, které jsou jenom ty válcové. Už tady nelítají prakticky ty disky kulatý. Mm-hmm. Nejčastěji vydávám hranatý, plochý lodě, které jsou spíš takové jako placičky, jo. Mm-hmm. Nebo tyčové lodě, jako válce. Ano. A různých typů. Od lesklejch až průsvitných, bílejch, jasných, světelných. A oni třeba lítají pomalu. Jo? A já třeba sem stojím na zahradě a oni normálně v tom vzduchu letí. A třeba se zastaví jakoby nad mou zahradou ve vzduchu a tak jenom pomaličku se posouvá. A je vidět kroz mě přes ty lodě. No, jakoby průsvitný. A to je nějaký nový? To nebylo do teďka? To jsou nějaké nové lodě, které se tady objevují. A v poslední době se tady objevili 3-4 lidi, kteří začínají lítat pořád mezi těmi místem a Olomoucí. A malinko mě připadají jako něčím jako kraby. Jo? Já ten tvar těch chrabů, těch odklápěcí, jo, když se krab rozbalí, tak jenom bez těch nohou, jenom ten krunýř, že? Ty lidi vypadají takový vypouklý, tak vepředu mají ty okýnka, ty světla, takový zvláštní otvory. Ale tak oni jsou ta příroda, jo, oni čerpají z přírody, z těch tvarů, který vidí kolem sebe, který vlastně jakoby tenkrát vymýšleli, aby byli co nejlepší, co nejmenší odporu, jo, až ve vodě, jistě. Tak ve vzduchu. Protože ty jich lidi nelítají jenom ve vzduchu, ale ve vodě. A máš pocit, že to jsou nové civilizace, nebo stejný jenom používají lepší plavidla? No, protože se vyvíjíme, jako my lidstvo, tak se vyvíjí i oni, protože nic jako není samostatně, všechno se je napropojené mezi sebou. Takže oni využívají nové technologie a zjistí, že třeba my máme na ně, můžeme vidět něco, tak oni to změnějí. Oni nechtějí být třeba někteří pozorovaní. Nemyslím ty, kteří tady jako jsou ty správci toho prostoru, ale ty, kteří sem přijdou na tu návštěvu, jo, podívat se na nás, co jsme to tady za zvířátka, jo. O kterých se mluví třeba někde v nějakých dimenzích, že tady jsou nějaký lidi a že mají třeba problém a že by se jim mohlo pomoct, jo, takže oni se přijdou kouknout. No a já to tam vidím z první ruky. Protože jsem zjistil, že to opravdu, už tady tam mluvím o té bráně, jo, v tom poli a ono to fakt je, a vůbec se to nezměnilo. Jo. Teďko třeba byl zatažený dny, byly mraky třeba trošku, ale když oni prolítnou, tak se otevřela ta obloha. A já jsem udělal, jak jsem viděl, jak se ty mraky rozjíždějí, tak reflexy, jo, cvak, cvak, jo. Už jsem automaticky ruce nahoru a cvak, cvak. No a počítal jsem potom na té fotce, asi 150 lodí najednou přilítlo. Šup,
rozlítli si do toho kraje takhle a byli pryč. Jo. A to je jenom záblesk světelné a jsou pryč. 150 lidí to najednou prochází. A to přece dřív taky nebejvalo. No, ale to jsou ty strážci. Jsem byl rád, že jsi vyhodil 3 najednou. No, no, no. Ale to jsou ty strážci, který teď jako přilítají, aby nás chránili. Mm-hmm. Protože jako ty druhé síly přidávají, tlačej. Ano, a vidějí, že my se jim chceme nezdálit. Ano. A některý lidi jako už nereagují na jejich nátlaky, že už nekoukají na ty televizní programy, nekoukají na takové ty věci, které oni mají jakoby pod tou kontrolou a prostě tam, co chtějí. Oni, když ty lidi, kteří to organizují, si myslí, že to tak není, tak oni jsou jako nějakým způsobem vedení k tomu, aby dělali to a to. Jo. No, a takže jo, oni tlačejí a i ty, kteří vlastně nás chtějí chránit, jo, protože sice jsme druh téměř na vymření, ale pořád ještě něco v nás, jo, který oni jako berou jako úžasný, jo, že jsme jako zvláštní bytosti, jako se jim to vesmíru jako jediná záležitost. Je. Někteří dokonce vědí to, že jsme jakoby zrození přímo z přání stvořitele, aby jsme byli takový, že přenášíme ty prvky a pomáháme té transformaci, ale někteří vůbec to jako nevědí, jo, i ty samotní mimozemštění. Jakoby jsou oddělení, jsou strašné vzdálenosti, až tady se teprve rozvírají, co jsme jakoby zač, jo. No a potom, když se proletí nad těma městama, udělají ty rozbory a zjistí, že třeba tady strašně moc energií nových, které tady nebyly, manipulativních energií, budou se ty všelaký sítě a oni nám říkali v poslední době, že pro Boha, ať sami nepodporujeme ten 5G síť, jo, ty nejnovější, že to bude mít vliv i na ně a jestli to uděláme, takže nám to zastaví stejně. Já si to myslím taky. No, že to vypnou, protože to je proti životu. Že to přesně tak, no. Už ty pokazy, které byly někde v nějakých zemích, tak ty lidi, kteří byli vystaveni tomu záření, nikdo jim neřekl, že tam bude podběhat pokus. Tak krváceli třeba soší, očočí, nosu a uši. To bude určitě zastavené. Takže to no to a navíc ta síla mikrovlna je taková, že oni chtějí ty přenašeče dát úplně všude, aby mohli zasáhnout do všech oblastí, do všech sfér, aby nikdo jakoby neunikl. Ale je to tak, že když to bude podporovat, tak oni budou přidávat, že? Ty přesilovače. Přesně. Ale pokud ti lidi nebudou si ty mobily nebo tyhle ty věci, které to vlastně produkují, nebo stahují tu kupovat, nebo tak oni to nebudou řešit, že? Tady jde hlavně o ten prospěch z toho, že? Ty finance. No, jako by nám nestačili to, co máme teďko, že? Čili, jestli tomu správně rozumím, čím větší ochrana, nebo čím zvýšená ochrana, to znamená, že jsme jako teď jakoby důležitější pro ten vesmír a děláme větší pokroky a neli míříme k cíli přímo. Nějakému jako definitivní výstupu ze starých módů, ze starých paradigmat. Co ty na to? No, protože my chceme všichni vystoupit, děláme všechno pro to, aby to tak bylo. A oni automaticky jako vidí, že to je ta možnost a že tak to jedině jde. Uh-huh. Že když děláme nějakou takovou činnost, tak můžeme vystoupit z toho. Uh-huh. No, tak to se jim pochopitelně nelíbí, že? Protože ta energie najednou je jako pryč a oni chtějí tu energii naši. Přesně. A navíc se blíží rok 2020, jestli o něm něco víš, a 2021, to jsou velmi klíčové roky, kdy vlastně se má definitivně něco starého uzavřít. No, ale taky se má rozhodnout. Jak to vidíš ty? Jaký ty máš informace? Tak právě to jsou roky, kdy teď došlo, už tady bylo dané nějaký časový období k tomu, aby oni sami si nastavili, do kterého roku budou nás intenzivně sledovat, dělat a pak budou dělat tu analýzu. Protože oni nedělají všechno hned, oni jsou tak pečliví, že to třeba klidně natáhnou na 20 let, jo. Nikam nespěchají, ale oni chtějí mít dokonalý rozbor a jo, tohleto, aby měli jasno. Protože to nejsou investice jakoby jen tak vyhozený. Oni nechtějí na nás ztrácet, protože do nás, do lidstva moc investovali. Jo? Ty statisíce roků, které tady jako fungují a které tady působí na ten boj toho lidstva, by bylo najednou pryč a to se jim fakt nelíbí. Ale bohužel v posledních letech, když se rozlídneme jenom kolem sebe, jo? Co se každý den děje, stačí otevřít nějaké noviny, poslouchat internet, kouknout se, ty zprávičky přečíst, zjistíme, že tady je čím dál tím větší jakoby, tlak na toho konzumenta, na toho člověka, ano. Aby se pro Boha nepřibližoval k tomu duchovnímu vnímání. Jo. Takže ho zahltěj a on vlastně v tom životě neví, co má dělat. A oni... Ano, přesně tak to je. Jo, a tak to je. Takže já, když bych mohl poradit lidem, tak pro Boha, ať to, na tohle tu hru nehrajou. Je potřeba jako jim končit, protože jinak se to bude víc a víc stupňovat a místo, aby jsme šli dopředu, tak bychom mohli udělat ty kroky zpátky. No což oni čekají a oni si to přejou. No, ty nad
ty, já nebudu, radši ani neřeknu to jméno, kdo to chce, ale jsou to takové archonické bytosti zkrátka, který jako to tady řídí, jo. A používají k tomu, koho potřebují, kdo se jim naskytne z těch žoldáků, jo. Šedí a reptiliány. Bohužel se stalo, že se zpátky někteří ty rasy vracejí, protože jsme jim udělali zase prostor jako lidstvo. A jak je to možné? Nevím. A jak je to možné, že ta ochrana nefunguje natolik? Oni říkají, ale my nemůžeme za vás rozhodnout tyto věci. Vy byste měli za tolik věku vědět, co můžete jako lidstvo a co nemůžete. Jo? A nebo vedem vás pořád jako mateřský. Ty lidi jsou ovládaný temnem. Všichni vládnoucí třídy jsou ovládaný temnem. Jasně. Jak po nich můžou chtít, aby se správně rozhodovali? No ale prej, že člověk má tu možnost se dozvědět, ptát se, jo, informace mu přijdou, protože většina lidí nevěří tomu, že když se zeptají toho vysmíru, jestli můžou, nebo jestli chtějí, nebo si můžou přát, tak tomu jako by nevěří, že si myslí, že to je nějaký nesmysl. Ale ten vesmír na to čeká, jo? Ty síly toho vesmíru nám splní ta naše přání, jako opravdu chtějí, ale jsou takový, že přece se nám nebudou vnucovat, to by měl být v našem zájmu. Jo, lidstva. Jo. Takže oni se snaží oslovat ty lidi, kteří můžou tyto informace dát, jo? No. Předat je dál a na takový třeba jako jsem zrovna já, který potom povídá a všude možně po celé republice, protože jedině touto formou se lidi můžou dozvědět nějaké podstatné informace, protože oficiálně je nedostanou, že? To určitě. A nebo hodně zkreslený, takže v tom mají potom takový hlematia, že nevidí, která by, takže se s tím radši nezabývají třeba ty lidi. To má nejen příliš těžký, náročný, se to myslím. Já si myslím, že kdybychom měli informace z těch nejvyšších vlád a z těch nejvyšších složek armády, jako třeba americká nebo íránská a tak, bychom se divili, co mají za informace, jaký mají komunikace s mimozemskými civilizacemi. Asi bychom se hodně divili a říkali bychom si, tak to děláme my, to je slavý odvar, co dělají oni, protože ta komunikace tam přímá, že jim předávají různé technologie, všechno, to funguje. No ale my bychom je taky mohli získat, my bychom mohli taky na naši stranu toho dobrá, jako získat tyto technologie, ale musíme se na to obracet, musíme se být na to připraveni, chtít to. Ale na to musí být podmínky, že jo? Vytvářet ty podmínky, jo. Ano. Ale ty podmínky vzniknou jedině tak, že každý z nás začne hlavně sám u sebe, to se musí furt opakovat. Když začneme sami u sebe, potom v té rodině, kde žijeme, těch sousedů, přátelů, té vesnici, městě, státu, kontinentu, planetě a pak to je vesmír, že? Všechno zapojit. A oni říkají, ale hlavně nepřeskakovat. Všechno má svou posloupnost a nemůžete, když to nezvládne ještě jakoby sami sebe, tak jako nemůžete ovládat nebo pracovat s vesmírem, že? To je úplně na jiný level, jo? Jako takhle. Takže pracovat na sobě a ten, kdo pracuje, tak se může být jistý, že si všimnou, že tu ochranu. A když už jsme tady jednou, tak je to jasný, že máme něco za sebou, nějakou pomoc, jo? Která nás vlastně jakoby doporučovala to narození a tady vtělení. A to říká, že máme nějaké dispozice a můžeme tady realizovat. Jo? My se nepřicházíme, jak se říká, nahý. Jsme plný energie, plný všeho. Jo? Teď jenom to správně využijte na té planetě. No ale v poslední době lidičky dost jako lajdají a oni se nejsou spokojení. Tenhle ten rok vlastně 19 byl takový, že oni chtěli udělat konec nějaký do toho 20. roku, aby bylo ujasněno, jak to tady vypadá. Předběžné zprávy jsou takové, že lidstvo jako takový, oni to říknou nahlas, a my jsme z toho teda sami byli na tom setkání, o kterém budu mluvit za chvilku, byli překvapeni, že to tak je. Oni říkali, lidstvo dělá jeden krok dopředu a dva až tři zpět. A my, jako taková, jako ta síla toho světla, už nedokážeme tolik a tolik toho dělat, protože jsou tady ty změny a furt takový ty... No, takže oni říkají, že přišli na to, ač neradi, že lidstvo ještě není přímo připraveno na to, aby se s náma setkali, jako oni jakoby oficiálně veřejně. A dokonce je to momentálně, to teda není vůbec jako moc dobrý, ale je to fakt, že největší flotila, která tady byla, plejádská, jako odsouhla zpátky, nechali pouze tady nad naší, jakoby, naší sluneční sféře tady jenom jednu mateřskou loď, která to podle nich jako stačí, už není třeba
a mají samozřejmě ty lodě, používají ty malé lodě, které vypouští, a to jsou ty, které třeba lítají tam u nás, jo, třeba na té Moravě. Ale oni jsou všude samozřejmě, jo. Ale tam, kde jsou ty lidi jako naladění, tak tam lítají jakoby víc, jo. No jasně, jako tam u vás. Tady to je prokřižovaný, tady ty energie nad tou Prahou jsou tak jako no, tak děsný, je taky že hodně. Oni se tomu vyhýbají, jo. No i když tady zrovna v té části, kde jsme my, tak tady je taky hodně. No. Prosím tě, největší flotila, jak vypadá a jak je velká největší flotila? Z Plejád ani není divu, protože Plejádi jsou, to je obrovská civilizace, že jo? Jak je velká? Jako třeba celá Praha, nebo? Tak je veliká jenom třeba jedna loď, že? A ta největší flotila, jak vypadá největší flotila? Největší jako lodě největší flotily, ty jsou kolem těch 5 až 10 kilometrů. To jsou vlastně lítající vesnice nebo městečka. Ale obsahují, jako ta, protože tam jsou základní veletelské lodě, pak výzkumný, armádní a různý, takže ono se to napočítá, že to jsou třeba desítky, stovky, tisíc lodí. Ale tak oni mají tu technologii takovou, takové že... jakoby letající základna, letající městečko. No, a oni u něj se skrývat, oni jsou takovým, říkají, že jsou v mrtvým uhlu. Že jakoby na ně koukáme, nevidíme, jo. Takže oni jsou někde tak nějak postavený v tom smíru, ale vlastně nikde ne, ale samozřejmě je to až nad tím manelinovým pásem, že? Až nahoře za tou radiací, jo. Takže tam ty naše satelity jsou naměřený některý, jo, ty špionážní třeba, jo. Ale většina je nevidí, protože oni mají tu technologii teď tak vymyšlenou, že jsou úplně neviditelný, až průhledný, jo. Ale můžou se, protože oni pracují s mutou, oni umí materializovat, dematerializovat, tak pro ní není problém, jako jak říct tak, a zmizí loď a zmizí, jo? Nikdo ji nevidí a může tam stát ta loď třeba 100 let a nikdo ji za tu dobu neuvidí, jo? Protože naše orgány, naše vnímání není na takové úrovni, aby jsme to vůbec dokázali, jo? A oni na to spolehají, jo? Takže někdy jsou jako třeba za městem kousek, jo? A my ani netušíme, že tady jsou, no ale bohužel třeba ty, který tady jako byli konkrétně kousíček tady za Prahou, no a tady poblíž za těma Průhonicema, tady byl takový parkoviště jedno. No tady bylo velký parkoviště. No, už ty praviny, kdyby bylo potřeba, jo, aby mohli třeba ty lidi, kteří, protože oni vyhrožovali, že nás napadnou a tak dále, tak oni tady udělali toto místo, aby mohli v jednom okamžiku ty stovky, tisíc jako, nevím, jak to říct, ale možná osvícených trochu lidí, jo, nebo malinkou už pootevřených, naložit, jo, zachránit jejich ten genom a tak dále, to celý ty věky, to vývoje těch reinkarnací. Takže šup, rychle, no, ale teď to tak momentálně není, takže oni se stáhli, ty lodě tady už nestojí, jsou jinde, jo, protože tady zase se tlačí další energie a oni s nima nechtějí mít konflikt. Takže oni se jako vyklidili. A jaký další energie se sem tlačí, nechtějí? No, právě zpátky ty archoni, jo. A jak, teď nás mají chránit? Jak se nemůžou pustit? My to nezvládáme se jim bránit. My jsme právě říkali, proč jako to tak je. Proč no, nás jako naopak nechránit. To je jejich povinnost nás chránit. No, ale oni říkali, že to není jako úplně jejich povinnost. Že to je tady mají zájem. Takovou výsadku obrovskou, kdy tady to je většina zájem. Z nich jsou Plejá, tak přece budou chránit vlastní, no, minimálně. Je to aspoň. V jejich zájmu, ale jsou tak ohleduplní a tak jakoby k nám, že nám nechtějí zasahovat do našeho vnitřního vývoje. Tak. Možná, že to je jenom, nevím, jestli to je jenom výmluva, ale... Já věřím, že to je jenom krátkodobá záležitost, protože... A nebo nechtějí prozradit něco, to spíš. Úplně tak jako hodějí takovou ano, informaci, ano, jo? To jako, aby jsme se tím nezabývali, že oni mají svůj zájem. Přesně tak. A navíc tady je většina Plejáďanů, tady největší výsadka Plejáďanů, tak si přece budou chránit svoje vlastní skafandry tady. No a ty, co mají ten projekt tady rozjetý, jo? Už ty leta ty Plejáďani, protože hodně jich chodilo, že? Protože to převzali ty Arcturiáni, ale ty, co mají ty projekty, ty tady to musí dokončit, že? Teď jistě, tady, že jo. Ty tady jsou pořád, jo? Ano. No, ano. A je tady už teda jenom jedna z těch velkých lodí. Čirou náhodou, jako zajímavý je, že v těchto obrovských lodích, těch mateřských lodích, jsou velitelé většinou ženy. Mm-hmm. Jakože ty chlapi mají spíš jiný úkoly, možná ty ochranný, a oni mají tu intuici, tu logiku a takové ty věci, jo, přirozenější. Jo, tak tady, ta, která to tady vede, jo, tak se jmenuje Svaram, Svarat. To je Svarat Thai, to je z Taigaty, to je planeta
Plejádská, o který jsem mluvil mnohokrát, že sám z té planety jakoby pochází, má duše, jo? A oni opravdu to mají tady teďko na starosti, je ta Taygata. Žádný Halcyon a takový, jak se říká. Jo? Ta Taygata, ta nejsevernější hvězda, jo? Ta planeta, je ti, který má s náma ty úmysly dobrý. Jo? No a to jsou ty, který jako my, který jsme se tehdy si budu mluvit jako za minulost, jo, tak většina Plejáďanů není původem z Plejád, že? To jsou z různých planet. Přesně tak. A Taygata jsou všechno Lyřani, který ztratili domov. No, tak našli domov. A Lyřani, to je docela záruka, že jsou to jako dobrý bytosti, lásky plný. Tak, tak. A to jsou ty, který v podstatě teď tady to vedou. Mm. Jo. Ale už se jim říká dneska jako jo, Plejáďani. Jo. Mm. No, už nejsou ty Lyřani, ale mají ty prvky, mají tady nějaké ty vědění, že ty Lyřani by byli původem sforem, jakoby, oni se vyvíjeli ze savců samozřejmě, ale byli to většinou jakoby šelmy. A prvotní Lyřani byli lvi, nebo lidi s lvýma prvkama, to je, což je třeba vidět na těch hieroglyfech třeba, nebo v těch zobrazených Egyptě, že jsou ty postavy s těma lvýma hlavama. Jako ty sfinky? Jo, no, takhle, tak to jsou vlastně ty Lyřani, jo. Který vlastně byli první, který sem přilítali a stavili první záchytný bod, jo, tu sfingu. Zaměřili na to, bylo období lva, že? Tam všechno souhlasí. Zaměřili přesně tak, jo, protože počítali s tím, že se systém otáčí a že v daný okamžiku, kdy list to bude jakoby nechystaný, bude to zákrytu s tím, s Orionem. No a tak to jelo, že? Takže postupně dneska už je to jako jinak posunutý. Už ani ten Nil neteče třeba tam, jak teklou ty svingy, že? To už je daleko moc kilometrů, 15-20 kilometrů od toho, že tam jde ten meandr, jo? No ale to je ta minulost. Vraťme se na to, co se děje vlastně jako by teďko. Takže tyhle ty lidi se vyvinuli nějakým způsobem a všechny ty duše, které přicházejí sem na tu zemi, mají jakoby s nimi něco za dočinění, jo? Takže oni sem přilítají, protože jsou nám nejblíž. Jo? Ty Plejáďani jsou i vizuálně nejblíž člověku. Jo? Mají všechny ty prvky, včetně porodu a rozmnožování, jo? Stejně jako my. Že oni vlastně nás okopírovali ze sebe, jo? Asi tak. Sebe. Tak, ale příští rok je takový rok velké výzvy. Kdo z koho? Buď anebo. A já si myslím, že to, že se na chvilku stáhli, je určitá politika, protože nebude to dlouho trvat. Za pár měsíců se asi budou muset všichni aktivovat. Jak to vidíš ty? Jaký váš informace? Možná ještě s informacemi hodně šetří, aby zrovna ta druhá strana jich neměla víc, než je zdrávo. Jak to vidíš? Nebo by se na ně nemohli připravit, takže tak. O tom nemluví, jako tak, aby věděli, s jaký mají záměr. Jo? Ano. Takže oni sem tam pustí něco jako do toho eteru, co nemusí být úplně pravda. A přijde si na to ten člověk otevřený, ten napojený, ten ví, jo? Ten pochopí. Ale je to takový schválně, protože oni používají podobnou taky metodu. Jo? Řešení nějakých těch desinformací a tak, jo. Takže oni to taky jsi dělají jako ochrany. Do eteru jejich záměry, aby ta druhá strana se mohla plně připravit, že jo? No, vlastně, no. No nicméně příští roky kdo z koho? No, právě jestli kdo z koho. Buď a nebo. Buď a nebo. A to je ta dvacítka, jo, to je začátek toho nového systému, který vlastně by měl být dokončený roku 35, aspoň podle mých informací. Mezi tím dojde k nějakým určitým změnám. Nezvratné, protože životní prostředí a to je hodně narušený, že globálně se to změnilo, už to není tak. Musí se to upravit všecko, jo, tak aby to vyhovovalo dál, jinak by to bylo na opuštění planety za chvilku. Jo. Jak vidíš ty požáry, to je katastrofa, na každý na každém kontinentě hoří. Tak oni právě to jsou ty síly, které využívají tohodle z toho, ano. Když nemůžou mít, tak to nebude mít nikdo. No, jako takhle. A tím, že se dostanou ty lidi, že jim zničí životní prostředí a že lidi jsou z toho jakoby nešťastní, samozřejmě ta planeta trpí, ty plíce nenávratně mizí a oblasti, které oni se snaží jako znovu zalesnit, už neroste tak jako předtím. Vlastně. Protože ta palma, kterou tam na těch plochách vypěstuje, vyžere vlastně veškeré ty živiny a ty nové stromy už vypadají jinak než ty původní v tom pralese. Jo. Už tam jsou ta biodiverzita, už tam není ty rozmanitost těch druhů, jo? To tam najednou už není, takže to nefunguje. Takže jediné, co je zastavit,
Jo? Ale zastavit se to dá. Lidi musí to opravdu chtít a musí tomu věnovat nějakou část svého života, jakoby energie a poslat ji někam, jo? Tam, na tu ochranu, pomoc. Protože my nejsme oddělení od toho pralesa, my jsme jeho součástí a on je součástí nás. Jo? Takže to je jako naše tělo, ta naše planeta je naše tělo, takže by se měli o ně začít pořádně starat a nejenom každý sám u sebe, jako to by mnohdy bývá v tom konzumním západním světě, jo? Kde vlastně jde jenom o, tu, o ten biznis a o ten, tu konzumaci a pokud možno jenom to, nic novýho nedát a jenom rád. Jo? Přesně tak, žít jenom pro sebe. A drancovat v podstatě. Tak no oni... A jak to tam vidí nahoře, když vidí, že prostě vlastně na každém kontinentě je tolik požárů? Jak to tam nahoře řeší? Dali ti nějaké informace, jestli i oni to řeší? No, o tomhle tom nebyla možnost se nějak povídat konkrétně o těch, co s těma požárama, jo? Nebo jak to vlastně má být. Je to na nás. To jsou informace, které tady jsou, které si můžeme zjistit a můžeme, jo, sami vynout nějakou aktivitu. Oni nechtějí nám všechno říct, aby jsme nezlenivěli, tak nám jenom naznačí, aby jsme si to dohledali, ten zbytek. Někde v sobě, jo, našli to možnost to vyslat ty přání a zjistit a potkat se s těma správnýma. To všechno máme možnosti, ale záleží na těch lidech, jestli chtějí vlastně vůbec. No, oni sami říkají, že jsou docela zklamaní, že v poslední době ten svět jakoby přitlačil, ten manipulativní svět, jo, ty síly. A my se prý jako lidstvo moc příliš nebráníme, že hloupě, slepě všechno jakoby přijímáme, že už na nás dostane natolik, že to přijímáme jako součást vývoje, že to je ten vývoj, jo, a že to je normální, jo. Třeba ty změny u těch lidí, jo, že třeba povyšit nějaký jakoby negativní věci jako na ty primární a ty pozitivní udát z toho, jo. Se podíváme kolem sebe. Slyšela jsi někdy jako před lety o takových těch hromadných změnách, o těch pohlavích, o těch homosexualitách a tak dále. To je všechno rozbití toho lidství, jo? Úplně ho smíst. Jo? A navíc ho naředit slabšíma rasama, že? Aby byl snadno ovladatelný. A oni to se jim právě líbí a oni to tak dělají. Jak vidíme, co se tady v Evropě konkrétně děje. A to je jenom ten výsledek, že my jako lidi sami jsme to dovolili, ale lidi říkají, co my s tím můžeme? Všichni můžeme něco udělat, ale musíme se umět postavit tomu. Musíme zvolit ty správný lidi, dát sílu a moc těm, kteří si to zaslouží, kteří myslejí na nás, ne proti nám. Oni všichni slibujou, že? Takový řečičky, ale nakonec je vždycky všechno jinak. Až v těch volbách, kde tomu skončí, tak se ukáže, že vlastně ten program byl jiný, že to byla jenom taková zástěrka. Jo? Ale my už máme tolik zkušeností, že už jsme měli být konečně, jo, poučení a už se nenechat popít tým rohlíkem, jo? Těma slibama. A začít skutečně něco dělat. Jo? A oni říkali, pokud nezačnete až tak něco, jako každý jediný z vás něco dělat, tak se může stát, že to nebude v obtřebání, jo? Protože všechno jakoby naše i ochrana, kterou pořádávají, nemá jako věčného trvání. Jo? A oni říkali, nechali jsme tady jenom tu jednu loď a klidně jako může i ta poslední loď odletět. Můžou tady nechat samozřejmě něco, jako co to bude pořád hlídat, protože tady mají svý lidi, mají tady svý, jo, tak dále. Takže tady něco bude, ale už to nebude jakoby v tom globálním a nechají nás jakoby na to pospás tom vývoji. Ale tohle to právě, co zrovna říkám, by mělo být pro ty lidi to motivací říct, sakra, to nemůžeme dovolit. Musíme něco dělat. Jo. Každý máme tu schopnosti, každý v sobě máme něco, co když správně použijeme, tak vytváříme, podpoříme tu energii. Jo. Jenom správně vychovávat třeba ty děcka, to je největší potřebná věc pro tu budoucnost. Jo. Až vidíme dneska tu společnost, tak ty děcka se moc nevychovávají, nechávají se na pospas, šoupnou se jim ty mobily, jak se starají. Jo, a tak dále, alibismus trošku a lidi jako... Určitě. No. Takže to je to právě, co bychom neměli podporovat do té budoucnosti, vlastně k čemu to potřebujeme. Potřebovali jsme to kdysi dávno, oni se také ptali, potřebovali jste to kdysi, nepotřebovali, proč to potřebujete teďko? Jo, zamyslete se na to, jestli to je vůbec důležitý. Jestli ty prostředky, které získáváme, nemrháme s nima špatným směrem, jo? Že kupujeme ty technologie a ty věci, ty stroje a ty auta a tu uhlíkovou stopu, že podporujeme, jo? Že to roste a že to je strašně moc a že bychom s tímhle tím něco měli udělat. Každý by měl zjistit, kde je jeho místo a uvědomit si, že se narodil právě tady, na tom místě, aby tady něco vydělal a ne by pořád byl někde za mořem. Jo?
Víš, co je největší problém, že ta technická evoluce prostě se nedá zastavit. Ale možná lidstvo má pochopit, že má být jakoby naším nástrojem, čili naším sluhou a ne pánem. Přesně, no. Že to vlastně je, ta role je obrácená. Že vlastně technologie čím dál víc ovládají lidi a ne lidi technologie. To za prvý a za druhý. Ještě k tomu, jak jsi řekl, že prostě se očekává, že lidi začnou víc jako se aktivovat, víc konat a víc jako být na straně dobra. Tak v čem já vidím taky obrovský problém, když už teda někdo to vidí správně a vidí dobro, tak zase má problém se spojit s ostatními, že vlastně my nespolupracujeme. No, my duchovní mezi sebou vůbec nespolupracujeme. A když se někdo o to snaží, tak ty druzí ještě tam mají to svý duchovní ego, který prostě jim nedovolí prostě v té pokoře se připojit k ostatním a spolupracovat. Že to každý děláme trošičku po svým, to je normální, jsme různorodí, jsme různý lidi. A na rozdíl od temňoušů, který výborně spolupracují, protože jim jde o společný cíl a tam je spolupráce na téměř nejvyšších úrovních, tak my světelní nedokážeme spolupracovat. Snažíme se o to, bohužel dlouho nám to nevydrží, protože vždycky do toho vleze něčí ego, který to začne bourat a začne tam vkárat něco svýho. Budíš, ať jo, ale prostě na prvním místě musí být spolupráce a pokora. A pak cokoliv jiného, takže problém je i mezi námi světelnými, že prostě nejsme natolik vyspělí a natolik vyčištění, abychom v pokoře spolupracovali. To je prostě realita. To je to realita. Tak. Snažíme se o to, někdo víc, někdo míň, ale je to tak a každý žvaní s prominutím, jak prostě to tady je špatný, ale když má s někým spolupracovat, tak najednou to ego se zedme a má výhrady ke spoustu věcem. Takhle to nefunguje a začne ho spíš pomlouvat, ještě ho kritizovat, než aby řekl, hele, my jsme jako mozaika, ten zastává to, ten zase tohle, pojďme se jako mozaika spojit a máme společný cíl, jako ty temně uši. Ty taky mají společný cíl a jak úžasně spolupracují. Takže tam je obrovský problém i mezi námi. Ani nejde tolik o ty tam dole, ty, co jsou hluboce ve hmotě, co se v tom plácají, protože my je máme vést, ale my nejsme schopni je vést, protože jsme roztříštění, protože nemůžeme překročit vlastní bloky a vlastní ega, který si melou to svý, že to, co dělám já, je nejlepší. Já jsem jenom součástí mozaiky. To, co dělám já, je dobrý, ale ten, co dělá vedle mě něco, je taky dobrý. Všichni to, co děláme, vlastně vytváříme nějakou komunitu. Každý zastáváme nějakou pozici, nějaké místo v těch vyspělých radách. Je to tak, že tam jsou bytosti různých druhů, různýho nastavení a všichni se respektují, protože každý tam má svoje místo. To nám tady chybí, to my musíme pochopit. Odložit to svý duchovní ego a být v té pokoře a umět spolupracovat. Takže až my to dáme, tak to dá planeta. Je to na nás. Není to na těch tam dole, protože my vytáhneme nahoru, že jo? Ale my jsme u vozovkách ty duchovní lídři, teda někteří se tak nazývají, ale teda skutek utek. Vedou jenom svý skupinky, které ovládají svými energiemi. A pak se diví, že touhletou činností, že vlastně neustále živí ten Matrix. Jo? Přesně tak, svým způsobem to tak je. Aby ho rozpouštěli, tak ho naopak posilují. Jo? Ano, takže ta realita je taková, že my se zatím nedokážeme spojit. No, nedokážeme se spojit. A narážíme na svý duchovní omezení a ega. Je to tak prostě. Každý si myslí, že má on tu nejlepší pravdu. Ano. A to je vlastně to... Takže když to nedáme plavání... my, nedají to ani tam dole. No. Jako myslím ty v té hmotě. Víš, jak to myslím? No, většina lidí pořád plave na tom povrchu a je potřeba, aby jsme se dokázali taky potopit do té hloubky, aby jsme to dělali jako v té hloubce, jo, kde je ten základ nějaký. A konečně už, já to furt říkám, teď bylo období propojování se, aby se lidi spojovali a tohle z toho, ale já osobně, když tak sleduju jako to oficiální dění, tak to moc nevidím. Jo. Třeba pořádají se různý akce, festivaly a myslíš, že pozvou třeba někoho, který do toho má říct něco? Pozvou zase jenom ty, kteří mluví jsou o tom líbiví, povrchu, viď? Jsou líbiví a přitáhnou na tu svoji líbivost lidi, co? No, a přitom oni třeba nemají ty zkušenosti, že? Mm. Oni jenom umějí šikovně vytáhnout z toho povrchu ty informace a dát je nějak třeba dokupy a jsou schopni z toho udělat spoustu povídání a přednášek a besed, ale je to vlastně o ničem. A když se nabídneš, tak ti ani nepozvu. A přitom by měli, oni vědí, že mají, jo, ale museli by se možná dělit, jo, nebo něco. Určitě.
A nesepadáš do toho, do toho jejich líbivého kontextu, víš? No a oni právě ty vyšší bytosti tohoto sledují a pořád říkají, že tady máte chyby, tady to není správně, na to se zaměřte, toto opravte. Spoustu věcí jako dobrých, ale ty základní věci jsou takhle jako prapodivně vedený a jenom kdyby se tohoto odstranilo, tak začne ten růst. Jo? A tohle to vypadá právě, že některý ty lidi můžou pomoct, rozšířit hodně, ale jenom si drží jenom tak přímo okruhu. Ty informace nepouštějí všechny a když je pustí, tak třeba za ty peníze, jo? Jakože si musí, samozřejmě nic není zadarmo, jo? Ale to, že jsme tady, že jsme se narodili, tak to už je vlastně to, jo? Že máme právo a máme dostávat ty informace v tomto světě. Určitě. A někdo si je přivlastnil a jenom se na nich jako vydělávat, jo? To je špatně, to se musí změnit v budoucnosti. No. Takže to jsou věci, které nás čekají, hodně musíme změnit, hodně pracovat. A hodně se ještě očistit, aby jsme byli v pokoře. Očistit, přesně tak. Aby jsme opravdu byli schopni spolu. Ještě tady je jeden moment, který mě taky trochu mrzí, a ty to zažíváš určitě každý den, že když ty lídři teda vedou nějaké, by měli vést lidi a předávat jim své informace, tak ty lidi často třeba investují peníze u lidí nebo do věcí, které nemají vůbec tu hodnotu. A ty, kteří tu hodnotu opravdu nesou, tak tam očekávají všechno zadarmo. Určitě to zná, že třeba tebe moc lidi nepodporují. Vůbec. A přitom ty všechno děláš z vlastní energie, stojí ti to spoustu energie, času. Já dělám jenom toto. A oni nám očekávají, že budeš dávat. A ti, co mají tu hubu dobře proříznou, s prominutím, ti, co mají hezky vypapaný ego, který to umějí nafouknout a udělat to líbivým, tak ty jsou podporováni dost, si umějí o to nejenom říct, protože jim není stydno si říct o peníze, umějí to i hezky předat, aby měli pocit, že teda dostávají hodně. Že i tam se to musí změnit, i ty lidi musí sami rozeznat, kdo opravdu za tu podporu stojí, koho mají a rádi podpoří, taky mu dají svoji energii, protože on sám do nich dává spoustu energie. A ti, co prostě jenom na prázdno melou pusou a vlastně z té energie těch lidí vyloženě žijou a sytějí se tím, tak tam by měli přestat. Další věc, takže to není jenom o těch lídrech, ale i o těch lidech, kteří by měli víc uvažovat nad tím, koho budou podporovat a koho ne. To je úkol do té budoucnosti, aby se každý člověk jako na tom zamyslel, vlastně ujasnil si ty priority, jistě. Co chce vlastně a co očekává od toho života a koho chce podpořit, aby mu to zprostředkoval třeba, když sám nemůže. Hele, já jsem zažila situaci, kdy třeba lidi si na internetu koupí nějaký nesmysly, nějaký prostě ve slevách, nějaký prostě oblečení a já nevím co všecko. Pak jim to přijde domů balíkem a když mají třeba tebe podpořit, nebo cesty k sobě, když mají podpořit, protože vlastně my vydáváme obrovské množství energie, tak uvažují, jestli vůbec jako něco ti předají. A včera utratili x stovek přes internet za nějaký nesmysle. Jo. Nebo za pivo, za cigarety. No, víš, že prostě i tam dole, nebo ne dole, ale i mezi těma lidma, kteří prostě nějakým způsobem chtějí podporovat někoho, kdo to tady táhne, tak i tam se to musí změnit. Jasně. Aby změnili i oni hodnoty a priority. No ale my nepotřebujeme, třeba já třeba říkám, mě by stačilo aspoň odezva. Kdyby se mě aspoň ozvali, jak to třeba, co jsem stalo, co jsem změnil v životě, tohleto nikdo. Vy do nich třeba investujete, říkáte ještě třeba, ještě poléčím třeba. Zadarmo si dělal přednášky. Dal jsi tam ze sebe maximum hodinový jídlo, celý večer, celou noc si tam dával přednášku zadarmo, lidi odešli a pak se druhý den koupí nějakou s prominutím, co by chtěla víc ošklivýho, nějakou kravinu na internetu, tam vypláznou několik stovek a to je v pořádku a ty jsi tam do nich nacpal energie celý večer a jsou tam zadarmo. No, to je prostě taky špatně. Říkám, co je důležitý, co jsou informace třeba tady k trápě, jo. Vy mluvíte o lásce, ale podporujete třeba zlo, jakoby zlobu, třeba pojídání, je vegetariální, vím, o co jde, jo? Že zabíjení, podporování. No to je další věc. No to je, jasně, o tom nebudeme, ale oni se sedějí na té přednášce, kde jim to pak jako řeknete přesně, jak to všechno je. No a oni se dá přestávku, jdu si koupit páreček a cigárko před barákem. Jo? Jakoby, vracím se na některé místa, kde jsem třeba dělal před lety přednášku a zjišťuju, že ty lidi se třeba jako dál zajímají, ale připadá mi to spíš, jako, že to začalo
začali brát, nebo nevím, si to tehdy brali jako zábavu, že to není smysl života. Podstata jejich, jejich života. Oni mají v podstatu jako ty prostředky, ten, ty auta, takový ty věci, jo. Tak, ale taková doba, no, tak ale zase jsme my lidi, kteří to buď podporujeme, nebo ne, že? My to nepotřebujeme, tak proč už? Už by se měli konečně ty lidi zpamatovat, protože... Všichni. Není to tak, jak má být. No. Ano, přesně. Já bych teďko se zmínil o té události, kterou jsem vlastně, když jsme se bavili na začátku o těch novinkách, jo. Že tohle to bychom se mohli povídat, protože... To, ještě hodně dlouho. Jo. A o tom, ale, že by lidi neměli jíst maso, to je na další hodiny, věď, proč? No, ale musíme, já bych chtěl ještě zmínit to, že oni sami, vypadá to, hodně říkají, že se neukazují, že se nezviditelňují, že nikdo je nevidí, tohle to není to úplná pravda, ale většina lidí na to jakoby není naladěná, nevnímají to a oni to cítí, takže se s nima nesetkají, jo, radši, protože... by to mohlo dopadnout špatně. Mm. Takže oni se setkávají jenom s těma, kteří chtějí a teďko dokonce, protože taky to trápí ten vývoj toho, jak se tady žije v té Evropě, jak, kam to směřuje, jo, tak bylo uspořádané setkání speciální, jo, pro lidi, jako jsem já, jo, který něco dělají, který něco povídají, který řeší tyto věci, mají to napojení. A jakoby takové školení do budoucna, jak dělat líp, jak toho dělat víc a jak na ty lidi působit, jo? Trošku takový proškolení. Byli jsme sezvaní na jedno speciální místo. Ono to bylo jako celou dobu tajný, až tam, když jsme se dostali, tak jsme zjistili, že to je takový velmi zajímavé místo ve Švýcarsku. Byl jsem na takovém setkání, kterou uspořádala Galaktická rada. No, a pozvala, protože chtějí, aby ty lidi přidali, tak pozvali jako ty hlavní mluvčí těch států, který toto řeší. Jo. No, byli jsme pozvaní do městečka, který se jmenuje Chur, Švýcarsko, a kde nahoře na těch kopcích jsou ty hotely, kde jsou sjezdovky a takové věci, tak jeden z těch hotelů menších byl celý jakoby zabrán pro lidi tohoto typu. Byli jsme tam sezvaný z celé Evropy, bylo nás tam 12. Jo. Z každého státu Evropy, toho hlavního, jeden zástupce, takový, který povídá, jako dělají ty besedy. Ať to dělá třeba jenom malým, nebo i větším, tak byli jako vybráni. A ti, kteří se zabývají mimozemskými civilizacemi. A tím vlastně šířením, tím pozvolným, jo, uvolňování těch informací a toho jejich představení a tak dále, jo, těch věcí, tak nás se zvali dohromady na takové soustředění, třídení. No já to řeknu, jak to jako si přibližně to lidi určitě bude zajímat. Jak no to, jak to nás moc zajímá. Jak to probíhalo. Tiše naslouchám. Přijel, byl jsem doma, přijel na jednou zaťukání na okno, zaťukal nám na něj cizí člověk a zeptal jsem, jestli jsem Pavel Roško a říkám, jo, ale koukal jsem, že on mluvil polsky, jo. No, tak představil jsem mi jako Matěj, jo, a že se pro mě stavuje, že máme společnou cestu, jestli o tom vím. Já jsem říkal, no něco jsem jakoby cítil, že se má něco odehrát, ale nevěděl jsem, jaké formě. On říkal, no jedem. A já říkám, kam jedem? Jedem na tajné místo, kde bude sraz takových lidí jako ty, já a ještě další. Jo. A já jsem říkal, jako, co potřebuji, co? On říkal, nic se nebyl, všechno zařízený a jedem. No tak jsme teda sedli do toho auto, samozřejmě celou cestu jsme si povídali, jeli jsme přes noc, ráno jsme zjistili, že jsem už poblíž švýcarských hranic, celou noc jsme jakoby jeli až tam. Vlastně on je z Varšavy, jo, takže takový až do Švýcarska, v jednom tahu ten kluk. To bylo teda dobré, ale on byl takový, jakoby, já jsem na něj koukal, jakoby to auto ho jezdilo samo, jo. Samo navigovalo. On říkal, já jsem ani nedal do té navigace, kam jedu, a ona mě to samo vede, ukazuje mu tu cestu, jako, že tady jde o tu důvěru, jo. To je opravdu dobrý napojení. Napojení a ono ho to vedlo, jo. To auto jedlo za něj, jo, všechno ukazoval ty cesty, odbočit. A jsme se dostali tam. Tam v tom Churu jsme to zaparkovali na nějakém parkovišti, který on našel jako záhadným způsobem, tam na něj přijel rovnou, zaparkoval auto a říkal, aha, tak teďko si vem ty věci, co máš, já jsem toho moc neměl, jo, a jdeme. A jsme šli a kousíček tam byla lanovka, a on říkal, máme s tou lanovkou, jo. Stál tam jeden pán a podal nám dva lístky na tu lanovku, to je pro vás, a odešel, jo. My vlezli ty boudy, jo, nám to trh.
metry. A jeli jsme to lanovkou nahoru. Jo, jeli jsme, já jsem měl ze svým životě nejdelší cestu lanovkou. Jo. Mm. Obrovský kopec, jako se viděl ty Alpy, jo, ty hory, ty pyramidy z těch skal. Jo. A jsem říkal, to jsem koukal, to vypadalo trošku jako v tom Hallstattu, takový údolí, ty hory. Jo. A jsem říkal, ten chod bude asi tak nějaký prapůvodní, prastarý místo, keltský nebo něco takového. No, takže jsme tam bíjeli, vylezeme z té lanovky a jdeme asi tudy. No, on to nějak všechno říkal, já jsem nevěděl, kde jsem. Jo. On říkal, jdeme učit tudy. A přišli jsme jim najednou k takové cestě, kde byla taková cedule, jako Sport Hotel. Jo. Tak jsme tam odvočili k němu a na tam terase sedělo 5-6 lidí a už nás dálky mávali na nás a všichni věděli, že jsme my jdem za nima, jo. Tak to bylo velmi šokující, jako takhle, že o nás věděli. A přišla kuchařka hned jako mezi těma dveřma říkala, jako, že jsme tohleto, a oni věděli i ty jména, jo. A říkali, jste vegetarián, že pro vás uděláme tohleto a všechno zařízený, jo. My jsme tam měli plně luxusní servis ze vším všudy. No a přišli jsme tam do toho sálu, kde už jako všichni byli a všichni jsme se postupně představili. Zjistili jsme, že jeden je Polák, jeden Maďar, jeden Němec, Rakušák, Švýcar, Lucemburčan, Francouz, Španěl, jo, a tak dál Holandián a bylo nás zkrátka těch 12, jo. Jak, fakt jsme tam na sebe koukali, všichni jsme si byli nějakým způsobem podobní, což bylo velmi zvláštní, že jsme měli všichni takový rysy, jo? Podobný nosy a podobné uši, jo? Tak jako by jsme byli jedna parta, jo? To připadalo. A nakonec jsme vlastně zjistili, že to tak asi doopravdy je, jo? Jo? Že jsme všichni byli, jo, tam tati rysy, že? A teďko jsme tady na té země, tak jsme se tam začali bavit, to byla tak otevřená atmosféra, že přestože jsem nerozuměl, jako, tak jsem rozuměl všemu, jo? No, a pak tam, když byla tam, to bylo to setkání, jo, a když jsme si povídali, představili jsme si, tak najednou bylo zničeno nic takový ticho. Tím jsme si všichni jsme se otočili jedním směrem, jak na jeden povel, aniž bychom viděli, koukali jsme na ty dveře a do místnosti přicházeli tři chlapíci. Pěkný chlapi, takový jako sportovci, jo. Jeden blondiák, jeden hnědovlasej, jeden černovlasej. Jeden měl modrý oči, jeden měl zelený a jeden šedý. A všeli stejný košile. Stejný krátký kravaty a stejný boty a kalhoty. Vypadalo to jako, že to je spíš jako taková uniforma, jo. No a oni tak přišli a představili se nás a představili se, že oni jsou ti, kteří nás tam pozvali, že mají tento plán a že ta federace rozhodla o tom nás pozvat. Protože jsme tam každý byli individuálně, jo, při těch cestování, při těch unosech a tak dále. Ale oni to chtěli udělat, tak oni říkali, že nás pozvali na zem. Jo, aby jsme se tady sešli, protože je potřeba v té Evropě začít jakoby víc spolupracovat. Čili to byly čistí mimozemštění. To byli čistí mimozemštění. Čili vypadali stejně, úplně akorát... Stejně jakoby mluvili, stejně mrkali očima. Mm. Jo, byli velmi zvláštní. A plejáděni pravděpodobně. Byli to plejáděni, protože my jsme představili, že jsou plejáděni, že jsou ty tajgaty a představili ten důvod, že ta svaram, ta velitelka té lodi to zařídila, že nás tam všichni pozvala. Jo. A potom, když jsme, bylo ten volný pohyb setkání jako po tom všem, po tom úvodu, jo. Tak on chodili každý, když jsme seděli v takových skupinkách, tak vždycky přišel jakoby mezi nás jeden a vždycky tak poslouchal chvilku a říkal, jo, ty jako vy nemusíte, viděli to tohle, co zase šel k jinému, jakože všechno o nás věděli, jo. No, bavili jsme se o těch věcech a bylo velmi zajímavé, že když oni se představili, tak řekli, aby jsme se představili každý, jo, znovu, i když jsme si tam jako těma rukama podali, ale představili tak, že kdo jsme a co děláme. Aby ty lidi, aby ten Španěl třeba věděl, co dělá Čech, jo, zrovna, jakou činnost. Tak já jsem tam vyprávěl o tom, jak udělám tyhle ty fotky a jak s tím začím pracovat tohleto. A že vlastně dokumentuješ pohyby. Já jsem tam normálně brzka palku, oni všichni, jo, co nečekal, tak jsem tam sklidil asi 10-minutový aplaus, jo, tomu, co dělám. No, oni to byla říkali, satisfakce oni, pro tebe. No, oni říkali, no, to byla taková satisfakce, jo? Že jsem říkal, oni říkali, to je strašně důležitý, jo, a to všechno, co děláš jako pro tyhle ty věci, a že v tom máš náskok, a ten mimozemštěn říkal, z pana Roška si vemte příklad, měli byste dělat takovou činnost jako on. Mm. A proto se vás potkali, byste se na to domluvili, jak to budete dělat, že máte víc spolupracovat. Nejenom v tom městě, ale aspoň ty základní energie, nebo ten směr toho vývoje bychom si měli konzultovat mezi sebou. Jistě. Právě, to je ta komunikace. Proč by třeba Němci nemohli slyšet mou přednášku, jo? Že jo. Nebo Poláci, nebo Maďari, Maďaři, jo.
Takže takhle oni to udělali, jsme se potkali, měli jsme tam ty kontakty a jsme všichni napojeni a ve spolupráci, že příští rok 20 od jara začneme jít i do toho světa. Jo. To je úžasné. Ještě mi řekni, natočilo se to? Asi těžko. To bylo. Nic se tam nenatáčelo, nic se nedělo, dokonce nikomu nešli mobily vybitý baterie. Chápu, no. Aby jsme nic nefotili, nenatáčeli. Jo. Já fotograf sebou foťák a všechno a nic z toho nebylo. Jo. Jo. Oni se tak jenom usmívali. To je maličkost. A začali jste od té doby spolupracovat? Jste v kontaktu? No, to je jenom krátká doba, i to je měsíc. Jo. Je to je měsíc, no tak to... Já jsem tady šerstý, jako to je pro mě nejzásadnější událost v tomhle roce. No to je rozhodně. Protože já jsem na té galaktické radě byl, ale kdysi dávno, v tom 93. roce, na čtvrtém. Takže se to také krásně podařilo ve hmotě, to je prostě oni právě to obrovská chtěli událost. Udělat takhle a říkali, a toto je vzor. Mm-hmm. Vzorové setkání a vzorové spolupráce, která má naskytnout, vy jste těma pilířema toho propojení těch národů. Tak to tam řekne mimozemště, vy jste ty pilíře. No my jsme z toho byli opravdu jako všichni jako velmi, velmi překvapení, ale někdo jsme jakoby vnitru jsme věděli, že to je jasný, jo? Že až tak úplně nejsme šokovaní, jo? Že to bylo, když se nám dějou tyto věci a děláme tyto, takže je logický, že ta komunikace nebo ten kontakt s nima může proběhnout i na jiný úrovni, než do teďka. Jo? A bylo to tak, no. A oni nás všechny dali dohromady, setkali a říkali, zítra pokračujeme dál, dneska se už odpočíňte, protože většina lidí přijela ten pátek, jo. Odpočíňte, no my se ukážeme zítra. Takhle stáli u sebe, najednou byli už takhle pryč, před náma, mizeli, jo. Tak jsme říkali, no, jo, jako všichni, jo, jako překvapení, jo, přestože jsme to tušili, jo, že jsme nikdo neviděli na oči, jak se teleportujou pryč. Když se taky člověk zažije ve hmotě, tak je to zase úplně jiný, že jo, než to zažíváš tak jako v polosvětech. A my jsme tam začali teda ten večer se tak povídat, začali jsme se propojovat, ukazovat, já jsem vyprávěl o těch věcech, jo, o těch fotkách a o tom všechno, co dělám, kolik mám těch fotografií, jak mi to furt narůstá, že už těch 150 tisíc fotek, možná mám i víc, už to ani nepočítám. Jo, že to furt narůstá. Nefotím jenom jednu denně, ale třeba, jak jsem říkal, tak 200, klidně 300 fotek jako denně. Ale každý den, to za těch 10 roků, 15 roků, každý den. Teda když není ošklivo, nebo nejsem nemocný, nebo nemůžu, jo, jakoby. Ale jinak musím, jdu ven a fotím a oni se mi už teďko ukazují až tak blízko, až tak detailně. To jsem se právě chtěl zeptat, že od té doby, co jsi byl na konferenci, jestli se to nezlepšilo? No, zlepšilo, protože hned potom jsem fotil, třeba když jsem, tak se některé ty koule a ty lodě blížily úplně až ke mně lítaly. Blízko. Ale tak jakože vidět na nich jakoby ty fleky nebo jak se lesknou, že, jo, vidět na nich ta technologie, to jsem nikdy neviděl, jsem viděl třeba jenom černou tečku a teďko jsou krásně vidět, jak jsou lesklí a tak, jo, jsou tak blízko, oni už jako se přede mnou neskovávají. Skovávají se, když tam přijdu s lidma, tak nějakýma, protože já se snažím občas na ty místa vzít nějaký lidi, kteří to fakt zajímá, aby aspoň se nacítili, že inspirace, jo, to je důležitý. Oni se řeknou, takový místo nenápadný, jo, pole někde, kousíček vesnice, hlavní silnice a ono se tady dělou takový věci. Já jsem říkal, ale to se děje i u vás, jenom to nevíte, nejste na to naladění, neočekáváte to, takže jsem člověk by měl otevřít. Jo. No, takže to takhle bylo, no a to byl první... Ještě mi řekni, byla mezi váma nějaká žena? Bylo vás 12? Ne, vůbec žádná. Ani jedna žena? Ne, žádná žena a dokonce tam nebyl ani nikdo zástupce Slovenska. Jenom jsem tam byl já jako za Českou republiku, za Slováky tam nepřijel nikdo. Tak ty jsi na hranici, na hranici. Tak možná, že to tak mysleli, že jsme Čechoslovák, jo, protože no. Já jsem jako původem, tatínek byl Slovák, jo, maminka byla Němka, jo, jsem teď Čech, jo, takže... Ale navíc žiješ na hranici skoro, téměř na hranici mezi Slovenskem a Čechama. Takže máme hodně společného pořád, tak oni to tak a smysleli. A dokonce se stává v poslední době, že mě oslovují lidi ze Slovenska, jestli třeba nebudu mít přednášku na Slovensku, no asi jo, no, je to potřeba. No určitě. A my to potřeba taky udělat. A vlastně, jaký byl výstup z té konference? Vy jste vlastně první den přijeli, tak vás přivítali a druhý den jste pokračovali. Od ráno, každý jsme měli jako svůj blog. Ano. Jako pro všechny. Ano. A kde bylo tlumočení. Ale velmi zajímavé tlumočení. Asi angličtina? V angličtině, ale já plně neumím, takže Matěj mi překládal. Ale potom říkali, jako, že je možnost, jestli chceme, že nám můžou dát tlumočníka. Já jsem tomu nerozuměl. A v jaký řeči mluvili ty tři bytosti? Anglicky mluvili. Mm-hmm.
No ale mezi sebou jsem slyšel jako takový ty šuškandy, takový ty slova, jo, ty mimozemský, jo, taky se bavili, ale s náma mluvili jako anglicky. A on říkal, kdo potřebuje toho tlumočníka, protože tam bylo různý jazyky, jo, francouzsky. A někteří mluvili v tom svým jazyku, někteří, co uměli anglicky, mluvili anglicky, jo. Bohužel já neumím, jo. No tak oni říkali, jestli chci tlumočníka, jsem říkal, radši jo, protože on by ten Matěj z toho taky nic neměl, furt musel se soustředit na to, mm-hmm. A utíkali mu nějaké věci. Tak oni mi dali tlumočníka, jsem koukal, co to je, jo. Jak máme ty porty, jo, tak ještě menší krabičky, takový ano. Malinký, jo, kde byl na nich reproduktor a k tomu bylo sluchátko jedno do ucha, jo, a tam se řeklo, chci tlumočit v českém jazyce. Mm. A odpovědělo, zapojeno, připojeno čeština. Hmm. To byla mimozemská krabička. Všechny jazyky, takže oni každý si tam řekl, co chce, francouzi a tak dále, všichni to překládalo z angličtinu do francouzštiny, tu angličtinu mě do češtiny. Jo. Hmm. A potom už jsme odcházeli, to byla taková nenápadná krabička, vůbec nic. Jo. A oni jim potom říkali, to je speciální technologie, to může překládat celou galaxii. Jo. Všechny jazyky, které jsou v databance, ve smíru, jako takhle, tak v tom jsou. Jako by ten překladatel automatický. No takže jsem potom už jako měl to sluchátko a už jsem slyšel úplně perfektně. A to se mně fungovalo i když jsme mluvili, ano. Tak mě jsem měl pocit, že tam nebyla žádná elektronika, ale jako by jsme byli naše hlasy jako by silnější najednou. Jo? Jo, pocitově to bylo jako když jsem kdysi byl na té lodi, že každý šustnutí bylo obrovský zvuk. Takže ta jakoby pocit jiné dimenze mezi náma, nebo nějaké energie takové, která nás tam obklopila všechny v tom sále. Jo? A my jsme takové všichni tam u sebe, jo? Tak jo, k sobě. Tak to bylo tak hrozně zajímavý, tak silný. Já jsem se, furt se mi v tom zdálo několik dní, jo? Furt se mi to tam vraceli, ty věci. A ty tři bytosti to vedly, ty tři muži no, to oni, vedli? Oni byli jako v tom, vždycky tam jenom postávali, chodili, nebo ukázali na něco, něco řekli a někdo přišel, jako by to řídili, dirigovali. A nebo říkali teďko, bys nás zajímal jako názor no, toho van nějakého Holanďana, jo, a oni ho vyzvali, jo, vždycky jsme se postavili, jako představili jsme, že jsme ten a ten, kolik nám je roku, co děláme, taková jakoby v komunitě práce, jo, jak jsou dneska ty komunity široký, že se představí, tak to bylo úplně stejné, já jsem říkal, to znám, jo, to není nic cizí, jo, jako takový to otevření se té komunitě, ty společnosti, jo, to všechno vzdíce na sebe. Tak jsme to tam právě takhle řekli a ty lidi dostali ty informace, no a tam nebyl vůbec žádný problém. Takže celý den probíhal ty blogy jejich, on říkal, co, jaký dělali přednášky, co řeší zrovna. Moc lidí tam nefotografoval, ale byl tam člověk, který říkal, že má spotofotografii, jo, že taky fotí, no a on říkal, že taky byl, potom jsme se bavili, že byl jako tlačený k tomu, aby začal zveřejňovat, že si zatím nechával pro sebe. Takže ono to nějak zraje všechno, jo. Narůstá to, ta potřeba těch lidí jako nějak to dostávat a dávat. A oni nám řekli, vy se nesmíte bát a musíte získat, jo, jakoby tu větší sebe důvěru a těm lidem to tady pustit, jo. Takže to školení bylo o tom, jak to máme dělat, no. A inspirovat se navzájem. Protože nikdo neví, co dělá třeba nevím, Francouz, co dělám v Čechách, jo? Protože v novinách to není, kde to není. Takže byl takový jako přínos velký a nás to nastartovalo, že to má význam to dělat. Jo? Znovu a víc se do toho pustit. Jo? No a takže to byla celá ta sobota, protože tím byla ta vegetariánská strava, všichni tam byli vegetariáni. Tak přirozeně, no, přirozeně že jo. Nikdo jiný říkal, většina říkali, že už 10, 15 let, 20 let, 30 let. Já jsem říkal, že 40 jsem skoro už, jo. Tak jsem taky byl nejdýl, jo. No, takže to bylo takový, jo, tohleto. Materiály různí, nějaké letáčky, ale tedy slouží zatím jenom pro nás a zatím jako je nebudu pouštět, že. Možná v budoucnosti něco ukážu, jak ty materiály, které byly pro nás připravený, jo. A tak, takový publikace, všelaký brožurky, o té zemi konkrétně. Tam byl třeba, nevím, jo, kruh v obilí, jo, a takové věci, o tom povídání, co se v té zemi děje, jo, a tak. No, já jsem taky tam mluvil o těch kruzích v obilí a ten mi říkal, jo, ty jen to klidně řekni, ten mimozemšťan, jo, já jsem tam vyprávěl o tom, jak jsem vlastně v těch Boskovicích, když oni se mě zeptali, že byl ten obrovský kruh v těch Boskovicích, už je dva roky, no třetí rok, tak se jim to tam nelíbilo, že to tam, co tam z toho ty lidi dělali, jak tam chodili v tom poli a takový ty ničili to víc, než bylo potřeba, jo. A začali tam přestahovat nějaký lidi, kteří začali šířit takové informace, jakoby kontaktersky, ale vůbec neměli žádný napojení.
A já jsem byl odvolaný od tamta, protože já jsem tam celý dopoledne, fotil jsem tam, že tam nikdo nebyl. A jak tam byli ty lidi, tak začaly tam být takový energie zvláštní a něco mi řeklo, běž pryč, tady to není nic pro tebe. Mm. Tak jsem šel tenkrát jako na ten vlak zpátky do té Boskovice, to byl kousek od nádraží, ten kruh, jo, v tom poli, za to továrno. No a v tom, to už jsem myslím zmiňoval, ale řeknu znovu, mezi blízkama vystoupil člověk a říká mi, tak co tomu říkáš, jo? Až tak na mě zamrkal a jo, viděl jsem ty velké oči, zemšťan, jo? On říká, co si jako o tom říkáte, o těch kruzích obilí, o těch informacích, má to význam, jako když tak koukáme na to, co se z toho dělá, že nikdo nečte ty podstatné informace, ty zakódované věci, ale že si tam lidi vymýšlejí o tom. Jenom jako, že lidi nevědí, tak oni tam můžou nakecat, co chtějí, jako, že to je něco, ale ono tak není. Jo. Jsem říkal, to zrovna byl kruh, který byl jakoby pro zemi, narovnání energie jako vnitřního jádra, a lidi o tom mluvili jako úplně o čem jiným. Jo. No, a on říkal, má to význam, máme to dělat dál. A, no, já jsem tenkrát tak automaticky řekl, no, tak to vypneme. Jo. No a dva roky už nebyly, že? No, jakože tak. No, takže to je jedna otázka k té konferenci. No. Mluvilo se tam o nějaký hrozbě vůči planetě, nějakým ohrožení, nebo naopak, že teda bude se víc pracovat, aby ten vzestup byl silnější? Jak no, oni vnímali planetu, ty tři bytosti? No právě, oni tam sami říkali o tom, jak ta Země jakoby je na tom úpadku, to, co se tady děje, že to ovlivňuje celou tu společnost, že i ti, kteří byli ještě nedávno jakoby osvícení, tak začínají jakoby kulhat, jo, že třeba dostávají, oni se na ně zaměřují, že dostávají, platí jim a oni jako čím dál tím polevujou, jo, v té aktivitě, že by se mělo přitlačit znovu, jo. Tak to bylo hlavní to. Říkal, planeta je v takovém stádiu, že buď teda se může srovnat teďko jakoby definitivně, anebo může úplně zastavit se ten vývoj a ten kvantový skok se nemusí jakoby zrovna odehrávat. A což říkal, že by mohlo nahrávat ten bytostem, který by si chtěli okamžitě tu, ty zásluhy a to všechny ty energie, které tady jsou přivlastnit a zneužitě. To se nesmí prostě stát. To se nesmí stát. No, to se prostě nestane. To se nestane. A oni říkali, buďte si jistí, pokud vy nebyl neselžete, tak my neselžeme taky. Musíte neustále. No tak jestli to nechají na nás, tak to je průšvih. To nemůžou nechat na nás, pokud my neslyšíme. Oni to úplně na nás nenechávají, že? No to nemůžou nechat. Ale jako nějaké ty činnosti, které bychom měli máme dělat a oni ostatní říkali, už nechte na nás, my to už nějak uděláme. No to budou muset. Protože no, to ale musí vidět tu aktivitu, musí vidět to chtění a musí, oni umějí číst se k srdcí těch lidí, jo. Že můžou vědět, co si doopravdy přejí a můžou to právě správně vyhodnotit nebo vyhodnit tak, aby to bylo adekvátní pro ten projekt, protože to jsou projekty, které jsou tady strašně dlouho. A všichni, co tady na teďko jsme, tak už jsme v těch projektech byli zapojeni, že, kdysi. No jenom máme pokračovat v tom dál a pořád se to vyvíjí. Zas máme nové technologie, zas máme nové poznatky, taky máme zlepšovat a zlepšovat. No o tom vlastně bylo to povídání, tam se mluvilo, jak po té planetě, jak to je, co máme na vlastní názory třeba na to, na ty požáry, na ty útoky, na tu migrantskou jo, záležitost, co si o tom myslíme a tak dále. No po tom všem, co jsme tam řekli, oni říkali, jo, tak dobrý, no, ale my si myslíme, jako, že to jsou všechno jenom manipulativní věci, že ty vlády a ty církve a ty víry a to všechno je jenom jako udělané pro to snadné manipulování s lidmi. No jasně, že jo. A, že to je, a stáhnout nás dolů. No, a že to udělali ty, kteří jako moc dobře viděli, jak na nás. Jo. A už kdysi dávno a vidí, že když se to tak dlouho bude jako vkládat do lidí, že to přijmou jako za vlastní. Jo. Mm-hmm. No ale přitom to je jako trošku jinak. Jo. Historie Země je malinko jiná celkově, že? Takže o tom se tam mluvilo, mluvilo se tam o tom, co z té budoucnosti. Hlavně apelovali na nás každýho zvlášť, že máme to dělat a nemáme jakoby ustupovat, ale naopak se do toho tlačit a že ostatní oni už zahřízdějí. Oni říkali, jako vy třeba nemáte z toho žádný prostředky a to se na nás jako líbí na vás, jo? Že my jsme takoví. Že zrovna my nepaseme po těch ziscích, jakoby, jo. Oni říkali, byste tam ani nebyli, no, byste se zaprodali. A oni říkali, co budete potřebovat, tak jako pro tuhle tu novou práci ano. Je vyčleněno a bude vám dáno. No a potom hned, když jsem se vrátil, tak hned 4 dny potom mi přišly třeba ty klapové mikrofony, ty porty z té Ameriky, jo. Mm-hmm.
A máš už i kamery, víš? No, mám už i kamery, vlastně. Jo, to jsem vlastně se tady nezmínil, že, no, jasný, že bych rád tyhle ty všechny zkušenosti a to všechno, co tady mám na té práci a na těch činnostech, nějak chtěl zúročit ještě trošku jinak, ukázat, protože to přidávání je důležitý nejenom třeba tady v Praze, matička Praha je výborná, ale taky tady Morava, jiná část oblasti, kde je taky hodně lidí, takže by se to mělo malinko tak rozdělit, jo, aby to nebylo zahlcený. Moravákům se třeba do Prahy moc nechce, jo, a Pražákům za náma do Moravy taky moc ne. Jo. Takže jsem byl vlastně, jakoby, ten můj návrh byl vyslyšený, že to je dobrý nápad, protože mě to celý život baví, fotím, furt celý od máčka, od mládí, abych to začal dělat doopravdy. No, začaly mi chodit ty věci, špičkové kamery, monitory, stativy, ale a za třetinové ceny, nebo nepatrný, jo, přitom obrovské částky to má v skutečnosti. Takže už mám připravený veškeré věci pro natáčení takovýchhle pořadů, jako děláte tady vy. Jo? Výborně. A teď už jenom, potřebuji sehnat nějaký hodný prostor. Takže pokud můžu, tak bych rád Olomoučáky nebo Lís okolí jako slovil tím, že neznám všechny. Jestli nemáte nějaký prostor pro toto studio a chtěli byste nás podpořit, tak nám ho nabídněte. Budem, co budeme jmenovat, strašně... pak tvůj kanál. No, no, tak právě. Určitě nějaký, třeba ta Igeta, že jo? No, no, možná, že to budou zkratky, možná, že to bude něco takového. Což je teda docela dobrý nápad. No, je to, budeš muset dodržet slova, co jsi tam nahoře slíbil. No, já si teda podpisuji na těch fotkách, na svých videích, když tam mám nějakou logo, jak tam mám zatím napsaný jenom to prol, aby lidi viděli, co to znamená. Mm-hmm. Že to je právě Pavel Roško Olomouc. Jo. Mm-hmm. Tak jsem přemýšlel, že by to bylo Prol TV, ale to je takový divný. Mm-hmm. Lidi mi říkali, možná by to působilo jako trošku manipulativně, jako nějaký skřetí, rolové, trolové. Jo, takhle by mě to ukazovali. Já jsem říkal, to nemám v úmyslu, najdeme nějaký příhodný, ale to je docela dobrý stotek a to jako, budu o tom přemýšlet. A oni ti budou rádi podporovat. A oni mi určitě podporovat. Nebo mi přijde něco, jak to mám nazvat, teprve, jo, až to všechno dáme dokupy. Mně připadá fantastický, že to, co fotíš, budeš moc i natočit. Čili jak ta loď pluje, jak přistane, jak s tebou komunikuje, že to všechno můžeš zaznamenat. No, a právě. To bude průlomový. A mám zrovna kameru, která to může natáčet. To armáda, hele, bude slintat u toho. Ještě uvidí, pomalu, co dokážeš. No. Takže doufám, že budou slintat jenom takhle, jo? Že si něco na mě nevymyslej. Hlavně, že předáš fakta. Fakta, ty jsou hrozně důležitý, protože hodně lidí ví to, a když uvidí, tak teprve uvěří. Přesně. Takže to je ta filozofie toho, proto oni na počátku říkali foť, protože to lidi bude oslovovat a ty lidi najednou uvidí. A ne, že uvidí jednu, dvě, tři, čtyři fotky, ale že uvidí tisíce třeba. Jo? A že to je normální, že, to jsou, že jsme tady a že jsme tady vždycky, kdy a budeme. A ty to pokud budeš moc natáčet. A já to budu moc natáčet. No. Není to obrovský průlom a posun? Teď je to, není to obrovský tak špatný průlom a posun. Vy? I v tom, že jsem třeba začal být teď aktivní i v té Olomouci. To bych jako nečekal. Jo? Takže vidím, že to nějak se vyvíjí i pro mě a že lidi mají o to zájem. A že už ty, že jak se říká, doma není nikdy člověk prorokem. Jo? Že většinou lidi neznali lidi svá víc Prachaticích nebo Plzní, než třeba v Olomouci. Jo? Ale ty se to obrací, že to, je to potřeba tam, kde žijeme, tam bychom měli hlavně pracovat. No ale já jsem ten zasejevač, jo, ten rozsívač, takže jsem musel začít nejdřív v okolí a pak se jakoby vracíme do toho domova. Jo. A to je vlastně ten vzor toho, že my děláme všechno, ale všichni se musíme vrátit tady k sobě, do toho vnitřního domova a toho vnitřního světa. A to máme dělat. Ano, no, takže nevzdálejme to, dobro vyhraje. To na tom setkání to bylo jako takhle hodně ukazovaný jako výborný tah. Jako, že to je dobrý marketing, jo, že na tom máme postavit ty důležité věci a že to právě bude oslovat lidi, když to postavíme takhle. No, tak nám dáš vidět, až začneš. Určitě. Já byl teď na tu zimu už možná zatáčet do šuplíku nějaké rozhovory jenom s těma lidma. Protože v té přírodě nevím, jak to bude, jestli letos budou lítat i zimě. Já třeba mám fotky z loňského roka, když tady byl v lednu, že? Za první zimy už nejsou ty, co bývaly. Za druhý, tady jsou už jiný energie, než byly. Už neplatí ty zákonitosti, které byly. Jsou vyšší vibrace.
Já si myslím, že budeš natáčet i v zimě. Budu i v zimě natáčet, když ne ty lodě, tak ty přátelé, kteří s nimi mají další kontakty, ano, zkušenosti. Ano, a inspirovat ty lidi, kteří to v sobě jakoby držej, aby se nebáli to pustit, protože každá inspirace je výborná, jo? Že to narůstá a ty lidi se přestanou bát, říkají, to už je 100 lidí, nebo už je 1000, co o tom mluví, a už je 10 000, jo, a tak to má být, jo. Že oni to lidi mají v sobě, ale nemluví o tom. Každým člověkem, kterým se potkám, i když o mě neví nic, a tak se dostane mu řeči, že to nakonec skončí na těch badatelských, zahadologických věcech, jo, na tom UFO. Každý se o to zajímá dneska. Jo? Informace přicházejí, teda i z těch médií, jo? Jako, přestože ty média jako nic moc v tomhle směru, ale dělají i tuto práci, a možná to oni ještě sami neocenili, jakou dělají práci, že ty pouštějí ty dokumenty a ty filmíky, jo? Třeba na tom Prima Zoomu a tak. Jo? Ty vetřelci dávno věku a ta země záhady, že ten ruský seriál tak je výborný. Je to nesmírně zajímavý. Lidi, kteří to nesledovali. Na Prima Zoom země záhad? No, tak se to nějak jmenuje. No. Já sleduju zatím všechny ty díly. Nebo záhady země, nebo tak nějak se to jmenuje? Nebo záhadná země, něco takového. No ale v každém případě, ten, kdo o tom neví, tak ať tě na to kouká. Jo? Jsou tam pak informace, které tam jsou. A oni říkají, to jsou informace, které my jako posíláme a pouštíme, ale ty lidi, kteří se nebojí, to začínají zveřejňovat, začínají o tom mluvit veřejně. No, Rusům se to opravdu velmi povedlo, já je musím pochválit, to je jenom člověk šťastný. No. Takže abych uzavřel to Švýcarsko, tak ještě skončím, vlastně ten skončil, tam byl to volno, večer povídání, jo. Zatěli jsme, koukali jsme na ty hvězdy, tam ty hvězdy v těch horách byly tak vidět. Mm-hmm. Jsem tak dlouho neviděl tak jasnou oblohu, jo. Že byly opravdu ta Mlečná dráha vidět a takový ty věci, co už dneska nevidíme. V Praze to možná už nikdo ani nevidí, tady je hodně velký ten světelný šum, že? Nebo ten smoke, jak se tomu říká, světelný. Takže tam jsem to zase viděl a tam jsme říkali, že jsme tak blízko. Tam člověk vidí, jak jsme vlastně jim blízko, jo? A on říká, to máte pravdu, vůbec nejsme daleko. A teď jsme tady, jo. Takže to takhle oni mají a jenom potřeba to tak chápat, jo? Že to není žádný limit, že jsme světelný roky, to čas nehraje pro ně roli, takže není čas, tak není vzdálenost. Teď a tady jenom. Všechno se stejně odehrává minulost, současnost a budoucnost v jednom okamžiku. A oni říkali, do toho okamžiku každý může vstoupit, rychle nebo pomalu, záleží na jeho nastavení. Jo? A oni jsou rychlí. A to je vidět na těch snímkách, jo? Že třeba fotím, jak oni jsou rychlí, jo? Ale mě neutečou, protože když mám, tak mám, jo, fotit. Tak já fotím třeba tady a udělám cvak, ale oni jim dneska používají ty matoucí pohyby, že on přes tu oblohu udělá takhle. Jo? Takže ho nikdo nestačí, kdo není naladěný, kdo to očko tak nemá otevřený, tak se na něj nestačí, protože kouká tam a oni jsou tam, že? Nebo jsou za ním zádu. No a teď to vidím, jak oni jako rychle lítají a některé ty lidi udělají jenom, jako by chtěli se nám už ukázat, ale ne přímou formou. Mm-hmm. Jo, že on udělá cik, cik, cik a pak přiletí blízko. Jen se podívej na mě, to jsem já. Jo, jako, a já tě sleduju, a ty mě sleduješ. Čau, čau. A šup, a jsem zase pryč, jo. Takhle oni to dělají, to mám každý den něco takového zvláštního, jo. No a i na tom setkání bylo právě o těch činnostech dalších. Oni říkali, výborný je, pokud ta transformace má proběhnout tak, jak má, tak by měla proběhnout i s těma našima předkama. Já jsem byl, říkám, jak to myslí, ale on říkal, všechny ty duše, které tady uvízly, které tady jsou nebo i dobrovolně, nebo tak dále, mají s lidstvem odejít taky. Ale odejdou jedině, když jim ty lidi pomůžou jakoby najít tu cestu k tomu světlu. Jo? Že tam dojde k tomu odpuštění těch křiv starých a takových těch věcí. Jo? A ty mají odejít s náma všichni. Takže říkali, jsou tady lidi a je hodně lidí, kteří mají možnost čistit ty místa. Odpouštět, přebíjet ty energie, ukazovat tomu možnost toho světla. Protože ty lidi byli taky jenom jako vy, vaši předkové, neměli ty správné informace, ale když je dneska uslyšejí, jo? Tak si řeknou, že by, a budou chtít do toho světla. Ale když je člověk jako bude, nebude věřit, bude se třeba bát, jo, nebude brát jako, jsou to jenom duchové. Ne, to nejsou jenom duchové, to jsou pořád lidi, že? Akorát v jiné formě. A oni mají právě jít s náma. Jo. No a to se tam takhle uzavřelo. A ten poslední den, ta neděle, pak už nás nechali být, zase zmizeli. Poslední den vlastně to ranní setkání, to loučení.
to blahopřání a takový ty jejich. Jo, oni jsou strašně jakoby milí, jo? To jsou fakt miláčci. Tam každému chodili a každého se dotýkali a čelama jsme se dotýkali. Mm-hmm. Jo, s těma mimozemšťanama. Tak jako, se tam zdraví nahoře na té getě, no. Čelama. No a pak řekli, pojď, jo, tak teď přišel čas pro nás i pro vás, jo. A my jsme řekli, oni říkali, pojďme ven, jo, před tu budovu, jo, tam jako paspiny, krásně zelené ovečky vzadu, takový ideální prostředí. A my jsme se tam postavili a z ničeho nic, jsme na sebe všichni koukli a stáli jsme v půlkruhu, aniž by nám to někdo řekl. A druhý půlkruh byli tam v ten parčíku toho hotelu ty stromy. Mm-hmm. Takhle zasazený. My jsme neviděli, že jsou do půl kruhu. Mm-hmm. Kdybychom se na sebe koukli z vrchu, tak bychom viděli ten kruh. Jo? No a jak my se tam stáli takhle za ty ruce, tak oni stáli v tom prostředku, tak jenom se takhle poklonili a takhle to udělal šup a rozsvítila se tam to, ukázali nám tu obrovskou loď, co stala nad náma. A udělala a byla pryč. A my všichni... Fakt, vole, no byli to, jsme z toho smutní, no jo, to že věřím. To takhle skončilo a jdem dom. Jo. Jsme se rozloučili všichni mezi sebou, vyměnili jsme si ty vizitky, ty další ty věci a to ujištění, že na sebe nezapomeneme a že budeme, když nebudeme moc se vidět přímo, tak aspoň si pošlem ty neřumaci, jo, těma schopnostmi, že říkali, všichni je máme, tak se musíme naučit používat. A ještě budeš mít svůj kanál, oni tam můžou dávat i svůj příspěvky, lidi vlastně, to jsem jim tam řekla, oni všichni nadšení, říkali, no, tak jasně. Bezva. Inspirace. A budeš první, který bude mít kanál? No, asi z těch lidí asi jo. No, výborně. Já bych ti chtěla moc popřát a poděkovat. Takže nejdřív popřát, ať máš co nejvíce energie na splnění svého snu a svých úkolů. A poděkovat za to nesmírně zajímavé povídání, za tvoji odvahu, že se nebojíš to otevřeně říct a pustit to do éteru. To máme, no. A těším se na budoucnost. Já taky mám. Děkuju. Rádo se stalo a těším se na příště.